Ahoj, jmenuji se Roman Jurák a jsem hlavním trenérem Aimcampu. Chceš vidět, jak to u nás vypadá? Pojď se podívat. Na Aimcampu si můžeš vyzkoušet hned 6 hlavních sportů. Judo, atletiku, florbal, basketbal, tenis nebo třeba gymnastiku. Na každém turnusu našich kempů nás navštíví minimálně 3 velké sportovní osobnosti, které ti pomohou najít cestu k ideálnímu sportu. Nabízíme bezkonkurenční podmínky a zázemí, ale hlavně jedinečné zážitky a spoustu zábavy a sportu. Ty společně s námi tvoříš Aimcamp. Zažij ho na vlastní kůži a přihlas se na další ročník na našich webových stránkách aimsport.cz a zažehni svůj plamen.